Ano, kolikátý my máme to kolo? 47. Asi tady jenom s dovolením přisvítím. Tak, výborně. 147. kolo. Za Kristýnu a Švédsko. Tady na nás spustili Astéci hinduistický atak. Hinduistický náboženský atak, což bude zajímavé. Já jsem to samozřejmě nehrál od té doby, takže si tady jenom podíváme. Jo, ale teda když hraju tu hudbu, mimochodem hraju hudbu z soundtrack Europa Universalis 4, protože ta hudba z minulých videí opravdu jako nešla. Tak zkoušíme teďka tohle. My potřebujeme sem. Tady. Co to znamená? Že dáme prvé další kolo. On chce můj Iliad. A chci si vzít ještě dvě železa. To jsou snad jediný moje dvě železa, které já mám, ne? Jsou to jediný moje dvě železa, které já mám. To víš, že to jsou... Ha, ještě by mi vzal železo. Ty parchante. Tak, přemýšlím, mě tady stínuje ten parchant. Jestli... No, budeme prozkoumávat asi dál. Co s tebou, kamaráde? Ty bys měl asi někde vyléčit, ale... Ještě někdo kuchne. Aztek má nitr? Jo, všichni mají nitr, jenom já nemám. U mě nitr prostě nebyl. U mě nebylo ani železo. Ani železo, ani nitr. Nikde prostě. Nikde. Aztek má nitr, jeden. Železo dvě. Tady nevím, ještě tady jsem nebyl. Dobrá. Produkce. Norrköping. V Norrköpingu. Mimochodem, jak jsme na tom? Teď to potřebujeme tak jakože... jo, kulturní vítězství. No, my máme teda mrtě kultury, teda jako fakt nejvíc asi ze všech. Tohle musí jako, tohle z toho mě štve, to musí opravit, sakra, že to zajíždí ten boxík mimo. My máme mrtě, máme trojnásobek kultury, co všichni, ale on má prostě o jednoho turistu navíc. Jeden pitomej turista, který se asi uklikl, když se na nějakým TripAdvisoru nebo na Invy se koukal, kam pojede, tak si objednával, že jo, někde letovisko a bum, překlikl se a místo do Švédska jel do Turecka. Já vím, že v poslední době to může být matoucí a že to vypadá podobně, ale... ale jo, no. Tak. Kolik my máme turistů? My nemáme žádného turistu. Navštěvujícího. Protože asi nemáme ještě ty díla. My máme... From near and far are coming to see this wonder tourism edited by this wonder 3. Art tourism from Great Works Library 16. Lifetime accumulation 91. Ok. Jsem to zkoušel u kamaráda v první hře. Hned 4 železa a 3 nitry. Potom updateuje to i ve Vanille v Rise and Fall. Takže my spíš jakože můžeme mít určitě turisty, jen je problém, že zatím jsme neměli dost času na to je vygenerovat ty turisty, si myslím. Takže to bude asi teďka hlavní takový problém. Tak, v Norrköpingu, co bychom chtěli v Norrköpingu? Jak jsme na to? Housing špatný. Jídlo. Tady se dají vybudovat farmy, mimochodem. To můžeme vykácet a vybudovat tady 3 farmy hezky. To by šlo. Protože tady bychom mohli vybudovat fish, ok. Buildra, ale potřebuji vybudovat v Göteborgu teda, mimochodem. Co tady? Kampus? Kde je kampus? Tady kampus. Určitě tady kampus. I když tady postavit další encampment. Ulala, tady postavit další encampment, to by nebylo špatný. Spíš koupíme ale tohle, hele. Co? Koupíme to políčko? My bychom ho měli ale získat teďka, ne? Nezískáme ho. Ne, my získáváme tohle, kurník šopa. Já ho koupím.
Co kdyby ho získal, víš co? To je... To není dobré. Shrine by nebyl špatný. Třeba založit náboženství taky. Chtělo by to. Není to špatný. Přístav nám přidá U3. Přístav by byl asi taky dobrý, ty bláho. Shite. Tady můžeme postavit... Kampus ten nám dá taky jedna. Co sem prdnout encampment a sem kampus? To by ale vyžadovalo tohle co vykácet. To znamená, my uděláme jinak. My máme harbor, my ho uděláme sem. Jos. Jo, další kolo, okej. Okay. Buildera nemám žádnýho? Samozřejmě, že ne. 18, 20 železa potřebuji na upgrade těch z těch... Ty kráso. My to prostě budeme muset uhrát na jiný typy válečníků. Ale tady mám buildera, jenže tady ten builder je... Tady zaneprázdněn asi. Počkej, jak jsme tady vůbec populací? Tragická... Ne. Tragická... Tragický housing. Ostatně asi jako všude. Nemůžeš si koupit políčko s tím nitrem u Aztéka a vyžrat mu to? Ne. On po mně chce... Ne! Hele, počkej, a co kdybych ti dal takhle? A ty bys mi nedal tohle. A dal bys mi třeba jenom... Ne, počkej. Co? Ne? A dal bys mi... Co tam měl? 10, jo? Tak dáme 5, uvidíme. Ne? 4? Hele, 4 zlatáky chce. Jako mě nepotřebuju. Asi. No nepotřebuju, hlavně už mám maximum, takže akceptujeme deal. Bych potřeboval asi... Vyléčit možná už teďka, když jsme tak nějak v bezpečí. Tady bych chtěl postavit pilu zřejmě, ale nejsem si teď úplně jistý, kolik máme. Jeden build jenom. Jo, loyalitu by to taky ztrácelo. To je teďka právě velký problém, nebo teď vlastně člověk si nemůže do... Nemůže dovolit stavit jen tak města někde, prostě tady prdnout město. Protože bych prostě dostal takovou penalizaci za lojalitu, že... Že by to nebylo hezký. A... Budeme pokračovat v naší cestě za Suzerianem i tohohle třetího městského státu. Hele, odemkli jsme... Monarchii. Chceme monarchii. To jsou 3 military, to se mi ani nechce. Jedna housing per wall. Ale to máme tady taky. Cities s districtem mají jedno. Per level of walls, no, takže by to byly 2 za medieval a 3 za renaissance, jasně. Ale tohle je lepší pro nás. Já bych chtěl pak přepnout asi na demokracii rovnou. Je tady něco spíš, co bychom... Je tady spíš něco, co bychom chtěli jako dalšího? Obchodní republika možná, ale spíš to. Jim přidělali ty značky, koukám. Počkej, tady máme ještě digitální demokracie, wow, korporátní libertarianismus, co? Libertarianismus, ok. Syntetická technokracie, to nebo to opak. A minus turism, určitě ne. To dává minusy, tohle všechno dává plusy a to dává minusy. Cool. My pak přepneme demokracii. Počkej. Plus 1 produkce ve všech městech, 50% k settlerům. To se asi ještě bude hodit teďka. Obrana měst, jasně, first envoy.
Já, ještě jsme určitě neobjevili... Oj. Ještě jsme určitě neobjevili řadu městských států, takže... Takže to necháme bejt. Co jsem stiskl? Něco jsem stiskl. OK. Nic se nestalo, ale dobře. Vážný. Přehradu. Co dává přehrada? Pustří housing, amenities from intermediate district. Built on floodplains. No to tam žádný nemáme. To jsou jedny u toho města, co zabral Aztek, takže to asi úplně nepotřebujeme. Možná bychom se mohli zaměřit... Nemohli, protože potřebujeme železo. OK. Jo. Forbidden City potřebujeme. Takže jdeme na to. Dvě univerzity postavit. Co je tohle? 4 víra, holy site. A vedle... Edgy must be founded... must have founded religion, must have... OK. A to je docela k ničemu. Tohle to vezmeme. Protože ty máme a to můžeme upgradeovat. A Spearmanem nikdy nikoho nezabijeme teďka. Hele, to je nová jednotka. Kruser. 200 koní. 200 koní. 200 produkce, 20 koní. OK. Medieval Walls, to potřebujeme. Takže tohle. Ale prvé asi tohle. Forbidden City bych chtěl. Jak jsme na tom s výzkumem? Se držíme tři kráso. Skoťáci jsou napřed, ale držíme se tady statečně. Držíme se statečně, dva trhy, maintain 4 trade routes, asi ne, hele. Máme jednu, to je tragický, jako to je fakt tragický, ty bláho. Těch Eagle Warriorů tady? Wow. To není dobrý, kolik máme peněz. Železo na koně, no aby byly opancéřovaný, ne? A je, máme kongres, už si to zase nepamatuju, jak to probíhá. My máme 180, 146, ještě jednoho hráče jsme nepotkali. Jinak všichni jsou taky dost slabí, takže... Luxury policy. Duplicates of the chosen luxury resources grant amenities. Máme nějaký duplicate? Máme něčeho duplicate? Já myslím, že úplně ne. The chosen luxury resource grants no amenities. Jo. A dá se jako odejít a podívat se? Válka is coming, dost možná, no. Ale máme dobrý vztahy zatím. Co je to, on to druhý? Patronage. Select earn double points towards great people of this class. No points earned towards great people of this class. Oh. My si určitě zahlasujeme. A dvojitý body pro tohodle vědce? Chceme vědce nebo spíše writer, artist, musician? Mimochodem dá se, a z reality to budeš vidět, dá se jako to zavřít, podívat se a zase to otevřít? Dá se prostě podívat, dá se víc toho a podívat se, protože já si jako nepamatuju všechno, co máme, hlavně si nepamatuju. Zmáčkní explorem. Jo, dá se to? OK. Jo, on je to tady. Super. Dobrá. Já se potřebuji podívat. Jo, takže my můžeme dát nějaký písemnictví. Nějaký knížky a tyhle ty věci tam zase další. Takže bychom mohli dát bonus writerovi. To bychom teda rozhodně mohli. Máme nějaký? Jo, nemáme žádný tady v zásobě. OK. Takže bychom rozhodně mohli. Máme nějaký luxury resources double? Já myslím, že ne, my jsme rádi, že máme vůbec nějakou. Kde to zjistím? Table seznam surovin, tak nic. A máme koření akorát. Máme dvě koření, myslím, že. Jasně, máme dvě koření. A s tím budu radši obchodovat, a budeme mít tady sugar a budeme mít, ne to je bonus, budeme mít velryby, ale s tím budeme obchodovat, takže to asi nepotřebujeme. Takže my chceme Great Writera. Jo, to jsem dal všechny. Jo, tohle jsou... Jo, to jsou bodíky, které já dávám. OK. Tak, a...
Mohli bychom jim zakázat dělat generála třeba, aby nezískávali ke generálovi? Jo, já si vlastně můžu vybrat jenom jedno z tohohle, sakra, no vidíš to, tak to vezmeme tohle sto. Tak, to vezmeme tohle sto, i tady vidět, kost 80, tady je zbytek. To mají, tady to máte, jaký rozlítaný strašně, se mi zdá. A tohle mě asi úplně nezajímá, the following players prefer this outcome, duplicates of the chosen luxury resources grant amenities. Montezuma. Takže the chosen luxury resources grants no amenities. Truffles, to mám taky, ale takže to nechci. Truffles, shit. My máme stejný ale suroviny, to není fér, já nemůžu hlasovat proti těm surovinám, který máme stejný. Tady staví nějaký Wonder Parchant. Sugar, to budu mít taky. Výborně, takže nemá nic. Nic jinýho oproti mně, ale má minimálně dvakrát koření a má minimálně dvakrát laníže a velryby. A to je bonus. Je to fish, ok, ne velryba. Tak jo. Jedno prodáváš, no já vím. Tak co? Tak to nemůžeme, ale na tohle z toho. Bych mohl hlasovat tady proti, ale... Necháme tohle jenom. Next. Jo, tady musím taky hlasovat. OK. Slonovina. Jsme proti lovu slonů a proti slonovině. Tak. Bylo vybráno, že kakao nedává žádný amenities, tak to mi vyhovuje. A někdo vybral vědce, tak to byl můj druhý jakoby ten, který jsem chtěl dát. A mě někdo přehlasoval, to není fér? To jsou parchanti. Oni možná, protože jsou pozadu s vědou, a proč já s ním hejbu, že jsem ho tady zadal. Oni jsou pozadu s vědou, tak chtěli... Wow. Jo, tady se jde do války, hele. Tady se jde do války. Šajt. Eagle Warrior. Kolosus, Orákl, Kolosus, to by nebylo špatný. Modleme se před nájezdíky z jihu. No jo, ale my se modlíme k jeho náboženství, takže to bych se radši nemodlil, hele. Modlení bych vynechal teďka. A chceme obchodní cestu tady udělat? Jak jsme na tom tady s populací? 5, 6, nic moc. To dává housing, takže chceme tohle. Kolik máme peněz? 605. Chtělo by to udělat nějaký ty... Chtělo by to udělat... Jo, vás by to chtělo hlavně přesunout semhlec. Upgradeovat můžeme. Tak vás upgradeujeme. Vás přesuneme... Ne, vás dáme dál, protože vy budete, máte větší dojezd. Nemůžu ale upgradeovat všechny. Já si radši koupím jednotky, než abych je upgradeoval. Koupíme... Jo, nic. Jo, protože tady mám jednotku. Okay. Jo, nic. Ne, koupíme to. Těžký vůz. Aha. Má plus jeden bonus movement, když začíná na rovném povrchu bez
lesů a deštných pralesů a kopců, což je tady všude lež. Pff, tak nic. Normálně kopíníky, my budeme mít ty halapartníky možná někdy, takže vás. Nazdar Adame, čau, vítej. Přežije doktor nájezd Aztéku, nevypadá to dobře. To teda nevypadá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 jednotek. A to je ještě druhý level, já mám... To mám jezdce. Okay. Se bojím odkliknout kolo normálně. Upgradeoval na lučišníky, to není dobrý. Ty válečné štváči. Ty válečné štváči. A ten je na mě naštvaný proč? Já jsem válku nechtěl. Roberte. A ten, ty chceš moji Iliadu. Vole, ten mi nabízí ale slušný prašule už. A ještě olivy. Olivy. A já ten nechci... Ale možná bychom teoreticky mohli jako jim dát, vyměnit. Mohli? My to budeme mít hodně zase na druhou stranu. My toho budeme mít hodně na druhou stranu. Hele, co kdybychom ti nedali knížku? A dali ti koření? A ty bys nám rozhodně ne. Nechceš nám dát olivy? A co kdyby se nám dal 18, já potřebuji 18. Jop, to nám nedá. Dáš nám 10? To nám taky nedá. Kolik nám dá vůbec? 6 nám dá. Chceme 6 železa. To dřív vstoupíme do úplně jiný éry, kde už to železo potřebovat jako nebudeme. Užijte si moje šipky! Jsem měl udělat naopak. Jo, ale do vaší... Vy tady šíří... Katolictví? Kdo by šíří katolictví tady v Göteborgu? Kanado! nechceme jet do toho? No, tady to bude válečná zóna teďka. Pojedeme do Göteborgu asi. Tak. Na chvilku. Přemýšlím, jestli na něj zautočit. Jo, nezautočit, rozhodně nezautočit, protože to bude bolet. Pojďme se stáhnout asi do města. Protože my jsme poměrně slabé jednotky. Pojďme se posunout, protože útočí tady napravo. Tady to zase ale nechci úplně odkrýt, ale tam nemáme nic, takže to uděláme takhle. Máme 212 peněz, což je málo. A s tou obchodní cestou jsme ztratili celá peníze. Dvě kola, tady. Jo, a ještě tady budeme útočit, jo. A my to nemůžeme projet, když už nejsme... Ty kráso. A tam se nedostaneme. Tak to je skvělý. Kurník šopa. Tak to je skvělý. Jsme tady uzamknutý. What the fuck. Oj.
strategy requires that there are very honest people who do not think that they have had it. A my jsme to boostnuli a dokázali jsme to vybudovat. A já bych ještě chtěl možná tohle, a možná tohle spíš teďka, ty zdi budou důležitější asi. Okej, okay. Ty se s námi vyléčil. Ten za náma jede, nebo? Aha, tam čekal. Takže to uděláme teďka takhle. Ano, tak to měl být udělaný, správně. Ty kopijníci jsou velmi slabí. Proto použijeme veškerých našich finančních zdrojů, abychom je upgradeovali. Co naše jízda? O, jízda jim dává klepec. Trošku. Pojďme sem. Ne, vy se tady braňte. Vy se zabarikádujte, zavřete... Počkej, to jsme si jako nedomluvili, že tady budete být beranidlo. Jsem zapomněl, že máme moře. Jsem zapomněl, že máme moře. Tak. Karavely taky, tohle potřebujeme, protože jinak se tady... Jo, to je kultura, to se mi líbí. Tak a guvernéra určitě garrison city cannot be put under siege accumulating strategic resources in the city gain an additional one per turn city gains additional range sice under siege, ale myslím, že under siege se nedostaneme, takže máme teďka dva útoky s tím městem. Co kdybyste si nechali diplomatic favor a dali mi železo? To bylo 5, že jo? 6 už ne. 20 koní za 5. Chceme to železo vůbec? Já nechci. Dej mi 10 toho diplomatic favor. Wait, what? Je ti to úplně stejná dohoda. Pojďme na jí. Jasně, půjdeme tady. Hele, tak se zase podíváme sem. Takže, pánové, vy jste se tady přišli dívat na mé země krásné. Počkej, jak to, že to... Že to jsou medieval walls. City gains an additional range to attack per military units trained in the city start with a free promotion. But do not already... A počkej, dítě, to v tohle město, sakra, já furt mám takový pocit, že to prostě patří na všechna města. A ono to na všechna města nepatří. Takže nic. Přemýšlím, jestli ho zastřelit tímhle, abychom vylevlovali. Jak jsme teďka na tom s tímhle? Tyhle dorazíme, to je jasný. Nebo taky ne, jasně, dobře. Jsou sice na pokraji smrti, ale... Když zautočíme tímhle na tohle... Víš co, tohle kuchneme tímhle. Tímhle zautočíme na tohle. Tímhle to dorazíme. A tímhle zautočíme na tohle. Tak. Tímhle dorazíme tohle. Tram-tada-tram-tada-da! A co pak je s velkou astéckou armádou? Porazila je další země začínající naše. Ale to je to krát Švédsko.
Porazíme, postavíme katapult, protože přejdeme do ofenzívy asi. Možná, co? Mohli bychom přejít do ofenzívy. Mě zajímá, jak budou účinný ty vozy. OK. Jemu se něco líbí? Co se ti líbí? Něco se mu líbí. Jsme rádi, že se vám to líbí, pane Sulejmáne. Copak jsem nějaký knihkupectví, ty vole, že po mně chcete furt knížky? Ano, prosím. Navrhnout to můžeš, ale... To je tak všechno. Hele, jo. Jeden útok. A tímhle ho dorazíme. Tak, a teď na nás zautočí tohle a máme po našich těch. zkusíme... Bych chtěl vylevlovat nějaký tady. Ale ne, zapojíme naše jezdce. Tak, tím skončila invaze tady našich drahých Aztéků. My se asi... Vrátíme zpátky na naše hranice. jo. Vyléčíme. Co půjde. Ona nemůže útočit na tohle, ta jednotka. OK. Haha, už tam nejsou. Výborně. Tak, a tady postavíme další katapult. A to je 8 kol, to se mi nelíbit. 8 kol, 8 kol je moc. Postavíme další vůz, asi. Tak, a tady... Nestavil já jsem tady náhodou ten government, tento nonce? To víš, že stavil. A co tady můžeme postavit dál? A kde jsem to vůbec postavil? Kde to je postavený? To je tohle asi, ne? Jo, Government Plaza. A ono by to chtělo... Housing, jako sůl. To je sice hezký, ale... Tady máme housing, hele. My někde nemáme guvernéra, a to v Uppsale. Takže... Se chci podívat, jestli můžeme dát někoho do Uppsaly. Koho bychom tam mohli dát? Amany diplomata ne, asi. Co tenhle sen? Promoutneme Pingalu. Jo, já jsem to měl zastřelit, já jsem chtěl zkušenosti. Prosím pěkně, co? Tornádo? A tornádo slowly descends from a summer storm. OK. Tady máme tornádo. Ve Stockholmu. Proč ne?